Dobrý den, přátelé, vítejte znovu na pivu v díle, který je dost možná nejtypičtější ze všech, který jsme letos zatím natáčeli. Protože jsme v prostředí chomutovského pivovaru Karásek a Štilpner, máme natočená dvě čerstvá piva. No a mým hostem je Sládek chomutovského pivovaru, pan David Nedoma. Davide, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co pivem? Co pijem? Vy máte 12 polotmavou Štilpnerovou a protože to je Karásek a Štilpner, tak já mám zase pro vyvážení mám toho Karáska, takže 11 Karáskova. Říkal jsem, že jste vrchní Sládek. Co vlastně dělá Sládek? Klasicky vaří pivo nebo jenom dohlíží na vaření piva? Ne, tady se vaří, sami můžete vědět, že ten pivovar opravdu není z největších, takže tady to musí opravdu obsluhovat člověk. Jeden člověk, nic by se jich tady asi pořádně ani nevešlo. Takže mám vlastně na starosti hlavně to vaření plus nějaký menší věci okolo, ale ne úplně všechno, ale z větší části to samotné vaření jde za mnou. Trochu to tady, no můžu to říct u piva, trochu to tady smrdí. To je normálka? Nevím, jestli je to úplně normální, ale ono se vlastně včera se vařilo, takže jsme pár hodin od dovaření, takže ještě je to tady cítit. Trošku nám to sem ještě jde z těch kotlů, který nebyl ještě čas nějakým způsobem úplně dokonale vyčistit, takže je tady vlastně cítit hlavně to pivo, co se vařilo ještě od té várky. Davide, zajímá mě hrozně profese sládků. Jak se tak stane, že se člověk stane sládkem? Asi to bude různý, kus od kusu. Já jsem teda Karásek, jo? Ne, já jsem Štilpner, jo? Štilpner je tmavý a Karásek je světlý. Já jsem na to taky napiju. Ty postupy jsou různý. Asi úplně nejběžnější postup dneska je, a spousta lidí vlastně přišla k tomu, že vlastně začali vařit pivo, tak přišla jakoby odjinut. Že v podstatě dneska spousta lidí začala projevovat větší zájem o pivo, a začali i prostě přemýšlet, jakým způsobem se to pivo vaří. O to už není daleko k tomu, aby si to pivo zkusili vařit sami, což jako, že jsme národ přemka podlahy, takže k tomu není daleko, aby si člověk dělal věci sám. To je pravda. Hele, takže není to tak, že byste ve 12 přišel za rodiči, a protože táta chodil na pivo, tak byste řekl, tak já ti táto budu vařit. Já jsem k tomu přišel dost oklikou. Já jsem v podstatě, když jsem se v té době rozhodoval, co budu, co nebudu, tak jako doma vysvětlili, že když půjdu na Gimple, tak musím pak jít i na Vysokou, což už je jako hodně velký výhled dopředu a jako představa, že budu prostě... V ideálním případě 9 let, no to je blbost. No, že budu ještě dalších 9 let někde se učit, tak to mě úplně jako nelákalo. Takže mi řekli, musíš být něčím prakticky. Vyber si nějakou praktickou střední školu, na kterou půjdeš. Tak jsem vybíral, protože moje neoblíbené předměty jsou matika s fyzikou, tak jsem zjistil, že skoro všude, nebo prakticky všude je matika s fyzikou. Tak jsem šel na chemickou, abych hned velmi záhy zjistil, že mě chemie baví možná ještě méně než matika s fyzikou. Jenomže když už člověk jako tak nějak se prodíral tou chemickou školou, tak zase potom z té chemické školy se nedá prakticky jít nikam jinam, než se na chemickou. No a při té příležitosti jsem zjistil, když jsem se tak jako koukal, co na té chemické vysoké jako mají za obory, tak si říkám, hele, tady je pivovarství, sladařství. Takže se to vyučuje. Je samozřejmě i střední, v Podskalský je střední průmyslová chemická, potravinářská, která má primárně jako právě to pivovarství, sladařství, ale na rovinu, jako když se v nějakých těch 12-13 letech člověk rozhoduje, tak úplně ten vztah k tomu pivu zpravidla nebejvá. Pokud to není v rodině, což u nás v rodině nebylo, a pivo jsem znal tak maximálně, že jsem chodil rodičům se čbánkem, upíjel jsem. Jako všichni. Davide, kolik je v Česku sládků? No, to je... A jste nějak sdružený, organizovaný třeba v nějakém svazu? Je svaz mini pivovarů, je svaz i velkých pivovarů, ale nevím, jako jestli existuje i nějaká cechovní organizace, která by zastřešovala sládky. Já mám samozřejmě přehled o sládcích, jako zhruba co kdo dělá za člověka, ale často to jsou lidi, kteří třeba jako nejsou úplně z oboru a třeba si to dálkově teprve dodělávají. Mě zajímá jedna věc. Já si myslím, že v dnešní době už všichni dokážou identifikovat a rozluštit složení těch pro lidi nejkvalitnějších piv, alespoň co se říká obecně, že jo, jdeme tomu Plzeň. Všichni to dokážou prostě to. Proč nejsou všechny piva stejný? No, ono je to těžký, protože jako máte suroviny, který každý pivovar má trošičku jiný,
A i kdyby vlastně jste si řekl, teď budu vařit Plzeň a budete znát úplně přesně do detailu jejich recepturu. To byste museli jet tam i pro vodu dokonce. Přesně tak, musíte mít i tu vodu. A i stejně si myslím, že čím je ten provoz ještě menší, tak jako je náročný uvařit vlastně dvakrát úplně to samé. Jo, i když budu mít úplně stejné suroviny, teď vlastně ty suroviny se ještě sezóně měnějí, jo, protože jednou máme úrodu z tohohle roku a pak už se bere další. Samozřejmě i v rámci těch sladů, i těch chmelů, jako nejsou úplně ty suroviny taky vždycky úplně stejné. Je to pořád jako přírodní produkt, zabýváme se tady přírodníma věcma, kvasnice jsou taky, že jo, přírodní produkt, dělají si, co chtějí, víceméně člověk na tom nemá úplně tu kontrolu, jak by si představoval, takže... My jsme v malém pivovaru, jste říkal, že vlastně jste tady sám na to. Jak je to v těch větších pivovarech? Tam sládek dělá, nebo jenom dohlíží, zaštiťuje a pracuje někdo jiný, tak aby nebylo pivo jiný, když je sudej a lichej týden? No, asi tak. Jako, já jsem nikdy ve velkém pivovaru nedělal. Přiznám se, že důvodem, já jsem se delší dobu ani nevěnoval pivovarství, to ještě nebyly mini pivovary, mě to ani nelákalo. Právě z toho důvodu, že jsem se obával, že na to nebudu mít zase takovej vliv. A abych seděl někde u počítače a jenom si kontroloval, jestli ty grafy běží tak, jak mají. Jsem tam někoho zhulákal, že tam něco neudělal, to by mě úplně nebavilo. Jako spíš jsem to chtěl mít jako tak nějak, aby ta činnost byla trošku kreativní, abych mohl přemýšlet nad tím, jak ty piva budou vypadat, abych fakt na to měl vliv. Což jako v tom mini pivovaru si člověk na všechno jakoby sáhne. Tady vlastně od samého začátku až po ten konec, všechno je to vlastně jakoby řemeslná práce, všechno tady jakoby dělám. Jak jste se dostal do Chomutova? Protože vy nebydlíte tady, bydlíte relativně daleko v Pečkách, což je u Nymburka nějakých 130-150 kilometrů. Jak jste se dostal sem? No, to byla taková souhra trošku náhod. Já tomu říkám, že jsem se stal v podstatě součástí dodávky tady pivovaru. Když Pepa Krýsl tady dělal pivovar pro Chomutov, tak já jsem s tou dobou se u něj zaškoloval na to, že jsem měl pro nějaký jeho jiný pivovar, který měl stavět v Bělorusku, tak jsem jim to tam měl rozjíždět. Tam jsem měl strávit nějaký, avizovali nějaký 3-4 měsíce. Nějakým způsobem z toho sešlo, protože tam bylo víc těch jakoby subdodavatelů a jeho z toho nějakým způsobem vyštípali. A dodali vás se zárukou? Dodali mě, já nevím, jestli se zárukou nebo bez záruky. Asi to bylo trošku jako takovej skok na čisto pro všechny strany. Nebylo úplně jednoduchý domluvit s vámi termín tady toho našeho setkání, protože vy jste tady jenom, když se vaří. Takže jezdíte do práce jednou za 10 dnů? No, skoro se to tak dá říct, ale... Jsem to mohl studovat taky? No, tak máte ještě čas, jako... A co děláte těch 10 dnů, když to máte tady uvařeno? Já mám ještě, vedle toho mám ještě jeden pivovar, v kterým vařím, a vedle toho, no to mi vlastně v podstatě pohltí ten čas, protože tam se teďko motám o něco víc, ten se teďko rozjíždí. Tak já doufám, že se to tam trošku taky jako usadí, abych taky tak mohl jednou za těch 10 dnů a zbytek mohl mít nohy na stole, no. Ještě mi řekněte, v čem se dá udělat největší chyba? Když se dá něčeho moc, něčeho málo, nebo to prostě nehraje dohromady. A pak co se dělá s tím, co se nepovede? Největší chyba, největší problém nebo největší riziko spočívá vlastně až to samotné vaření je v podstatě, nedovedu si představit, že bych tam udělal nějakou chybu, která by se nedala nějakým způsobem. Pokud to nepošlu vyloženě třeba na kanál, to budoucí pivo, tak nedovedu si představit, že bych tam udělal nějaký vyloženě kiks, ale velká chyba nebo největší riziko spočívá až vlastně v té fázi, kdy už dovařím a dávám tam kvasnice. A ty kvasnice, pokud pořádně nevzejdou nebo už budou nějaký unavenější, tak tam hrozí, že se do toho pustí něco jiného než ta čistá kultura. Pustí se tam do toho nějaký breberky ze vzduchu a potom mi to vykvasí úplně kam bych nechtěl. Další rizika tam jsou, když se třeba úplně nedodrží teploty, když to třeba, jo, tady jsem se ze začátku obával, když tady vypadla elektrika, tady je všechno řízený přes počítač, přes řídící jednotku a já nenadělám nic. Když by prostě vypadla elektrika, teď máme záložní zdroj, takže už to nehrozí, ale tady hrozilo, vypadla elektrika, počítač nenaběhl a já mám přes počítač řízenou i spilku, kde potřebuju dodržovat teplotu do nějakých plus minus 12 stupňů, když je to spodně kvašený pivo. No a když je to v létě a spilka by mi nechladila a ono mi to vyleze místo na 12, mi tam budu mít 25, tak to pivo můžu rovnou poslat na kanál, tam prostě není šance, že by to nějak... Hezký výraz poslat na kanál, že? No, tak... Hele, Davide, kdysi mi někdo říkal, že vy máte takovou výsadu, že si můžete
jeden druh piva dělat jakoby podle sebe, takový jakýsi speciál. Jo. Ještě pořád to platí tady? No, my jsme najeli na tu cestu, že máme tyhle ty dvě stabilní piva, to, jak to tady máme před sebou, plus jsme dělali to, co teďko vlastně dělají třeba i plzeňský zmiňovaný pivovary, který mají tu volbu sládků. My jsme to dělali ještě před něma, to je třeba říct, že jsme fakt šli tou cestou, že jsme si říkali, budeme mít dvě stabilní piva a k tomu budeme mít co měsíc nějaký speciál. Takže vlastně na tom speciálu... Kam jste na to chodil? Na nápady? No, tak člověk má něco nastudováno, přemýšlí, co by tak jako mohl uvařit. I když si třeba člověk zajde do hospody, neříkám úplně do klasické hospody, ale třeba do pivotéky nebo do nějaké hospody, která je orientovaná na to, že se tam prodávají nějaký zajímavější piva, tak třeba si to člověk dá i z nějakého profesionálního zájmu. Dám si to pivo. No, to mě zajímá. Jdete do pivotéky, jdete si z profesionálního zájmu dát pivo. Do kolika piv je ten zájem ještě normální a pak už je to vlastně úplně jedno. Takhle, tam se dávají naštěstí i malý piva, takže se dá vydržet relativně dlouho. Já chodím do takových pivotek, kde jsem si zpravidla nějakých 6-8 píp a troufnu si říct, že těch 6-8 píp ještě se dá odabsolvovat a pak když už tam je... No, Moraváci říkají, že po pivu se blbne a po vínu se zpívá, to je blbost, ne? Klidu si to dopijte. Já nevím, jako já bych řekl, že se zpívá víc po tom vínu, no. Teda vy jste říkal, po pivu se blbne a po vínu se zpívá, tak to jsem vlastně zopakoval to samý. Tak to říkají Moraváci, no. Tak čím je daný, že člověka někdy po pivu bolí hlava? No, já myslím... A teď vynechme to, že do toho dají třeba 5 kořalek, jo? No, ale v podstatě jste to těma kořalkama naťuk, protože tady jde o to, jestli je to pivo vyráběno z čistě opravdu z přírodních produktů a nedáváte do toho něco. Protože dneska se jako hodně piva dělá, že se do toho rovou, říká se tomu surogáty, což je třeba glukózo-fruktózový syrup a to si myslím, že to je to, co tam dělá tu neplechu. Když budete pít pivo jako čistě jako vyrobený opravdu ze surovin, tak si myslím, že by vás tak... Takhle, to riziko je menší. Jo? Jako, samozřejmě ještě taky velkou roli hraje psychika. A pak ten faktor alkoholu, že? A faktor alkoholu. Ale vím, že my jsme tady třeba jednou měli, jsme tady asi tak po roce, po dvou jsme tady měli nějaký vánoční večírek a tou dobou jsme experimentovali, jsme měli vyrobenou i pivovici. My jsme měli vyrobenou pivovici z piva, která měla 50%. A skončil... Dostal jsem jí taky na jedné ochutnávce tady. A my jsme tady měli nějaký flašky, o kterých se řeklo, helejte ty flašky, jako to se nedá dávat lidem, to tady musíme vypít. A teď se to prostě začalo pít. A pak mám od nějaký doby, a nejsem v tom sám, prostě konec. Prostě zatmění, jako prostě vůbec nevím, co bylo. A druhý den jsem měl hned vařit, hned brzo ráno. No a vstal jsem, vařil jsem normálně, akorát jsem si prostě z toho večera vůbec nepamatoval, jak jsem se dostal domů. A vím, že to takhle měli, co tady seděli, tak to měli skoro všichni. Pivo nepřepalovat. Ne, že je nebolela hlava. Jo, takhle. Jo, takhle. Že jsme sice jako docela odpadli. Jako zatmění, ale blackout, ale nebolela hlava. Nebolela hlava a bolela jenom jednoho, který ještě šel někam tady, ještě opodál, tady šel ještě právě na nějaký ty kořalečky a ten tam potom, ten byl jediný, který potom si stěžoval, že mu ráno nebylo úplně dobře. Vinaři po práci chodí na pivo, kam chodí sládek? Nechodím na víno. Nechodíte na víno. Ne, z principu? Mě to nějak neoslovilo, ten nápoj. Jo, takže já tomu sice dávám občas šanci, ale jako prostě jsem pivař a asi už pivař budu. Kořalky to nepiju vůbec, to mě jako absolutně neoslovuje. Takže já jsem prostě pivař. Jako já to pivo piju, protože ho mám rád, protože mi chutná. Přijde mi, že jako je to nejzajímavější nápoj, který tady je. No. Je a hlavně je hrozně zajímavé vědět, jak se vlastně to pivo vaří. Dá se tady ten pivovar, protože mně přijde, že už je to jakoby ustálený, že už máte recepturu, už víte čeho, kolik tam máte dát. Dá se to přesto ještě nějakým způsobem někam posunout, nebo už jste vlastně v zajetých kolejích a jenom si to hlídáte, aby se někde neudělala nějaká bota? Dílem tak a dílem tak. Jednak jsme tady nakousli ty speciály, to je věc, který se člověk jako může trošku zaexperimentovat, zahledat, ale i tady ty stabilní piva... Teďko momentálně pracuju na tom, že mi přišlo, že jedenáctka je málo hořká, tak jsem začal trošku přidávat na hořkosti, ale to je věc, kterou člověk nemůže udělat skokově. Když jsou lidi zvyklí na nějakou určitou hodnotu té hořkosti, tak nemůžu ze dne na den změnit recepturu. Takže teďko vlastně
pomaličku utahuju šrouby, várku od várky přidávám víc a víc. Takže teď jsme vlastně řekli lidem, že jsou svědky experimentu s jedenáctkou a uvidíme, jaký bude ohlas. Davide, díky moc za velmi příjemné povídání. Naším hostem byl sládek pivovaru Karásek a Štilpner, pan David Nedoma. No a já se s vámi těším na pivo zase za týden, kdy našimi hosty budou dva členové jedné z nejúspěšnějších rodin na Chomutovsku. Kardiolog Tomáš Baumert a jeho dcera, olympionička, mistryně Evropy Simona Baumertová. Mějte se hezky.